Děkuji, jsem moc ráda, že jste mě pozvali a omlouvám se, že se nemohu účastnit osobně. Jak jste o tom mluvili, tak já jsem přežila trest za odpadlictví od víry a za rouhání. Když jsem přišla na policii, tak mě dali na výběr, respektive nedali mi na výběr, nemohla jsem si vzít křesťana, jak jsem chtěla, nemohla jsem praktikovat svou křesťanskou víru, a já jsem ale věděla, že jsem nespáchala žádný zločin a nezasloužila jsem si zatčení ani uvěznění. Tak jako to je v mé zemi a v řadě dalších zemích. Jako dítě jsem zažila hodně bezpráví, byla jsem svědkem případů bezpráví na dalších ženách, které se ocitly v podobné situaci jako já, anebo v jiné situaci. A právě ty zákony šaria dopadaly na ně speciálně jako na ženy. Podle práva v mé zemi jsem byla považována za muslimku, protože můj otec byl muslim, přestože mě moje matka vychovávala v křesťanské víře. Já jsem skončila u soudu, moje matka již zemřela, ale kdyby žila, tak by byla také obviněna z toho, že mě vychovávala v křesťanství. Taková situace se týká řady žen, řady křesťanských dívek a žen v islámských zemích. Právo nemá za cíl lidi chránit, ale škodit jim a ovládat způsob, jakým žijí své životy. Já jsem strávila několik měsíců ve vězení spolu se svým synem, který byl tehdy ještě batole. Byla jsem těhotná, ve vězení jsem i porodila dceru. Bylo to pro mě velice náročné. Opravdu těžké, jako pro matku, že jsem toto musela prožít. Podle práva jsou moje děti považovány za nelegitimní, protože soud se na to dívá tak, že jsou plodem cizoložství, že vlastně moje manželství s křesťanem neplatí. A já tady nemohu být považována za vdanou. Toto se týká také opatrovnictví dětí. Ten by musel být ze strany mého otce, ze strany nějakého nevlastního bratra například. Soud tedy uznal moje manželství za neplatné a moje děti za nelegitimní a já jsem byla obviněna z cizoložství. Vzpomínám si na ten soud, na ty soudní úředníky během výslechu. Oni opakovaně říkali, že to není normální, co jsem udělala. Tohle prostě se nemá dít. Jsme islámská země, jsme muslimové a křesťané. Pokud se křesťan zamiluje do muslimky, tak musí konvertovat na islám. Už se to stalo mnohokrát v minulosti. Pro mě to vlastně otevřelo oči. Když jsem pak vyšla z vězení a viděla jsem co se všechno stalo kolem toho mého případu. Že to vlastně otevřelo oči i dalším lidem. Přestože už je to 8-9 let, tak pro mě je to jako dnes. Protože to je
situace dalších žen v naší zemi, které jsou obětí podobného bezpráví. Já jako věřící věřím, že Bůh mě i mé děti chránil v té těžké době, ale zároveň tuto situaci chci využít k tomu, aby pravda vyšla na světlo. Chtěla bych poděkovat za veškeré úsilí, za veškerou vaši práci, která je obrovsky důležitá pro věřící, pro náboženské menšiny, pro křesťany v islámských zemích. Protože někdy, když podobné případy jako ten můj se dostanou na veřejnost, kdy vidíme, jak tvrdé je islámské právo, tak řada lidí se bojí toto odsoudit. V zemích, jako je Súdán nebo Nigérie, tak lidé mají strach. A já jsem velice ráda, že existuje takové úsilí, jako to, co vy nakládáte vy, aby se o těchto věcech vědělo, aby se o nich mluvilo, aby se mluvilo o tom, co se děje jinde, i když jste to nezažili na vlastní kůži. Nedostatek zkušenosti nemusí být problém, ale nedostatek empatie ano. A já jsem velice ráda, že v situaci, kdy tolik křesťanů trpí, je utlačováno v Sudánu, v Egyptě, v Nigérii a jinde, tak takováto práce je nesmírně důležitá a my si toho velice ceníme. Jedna z věcí, které jsem chtěla, když mluvíme třeba v parlamentu, když se setkávají politici s vůdci z těchto zemí, tak je nutná konfrontace. Je potřeba, aby jim bylo nastaveno zrcadlo, co dělají. Pokud nebudeme pravdivě hovořit o tomto problému, pokud nebude na stole, tak se nebude moci vyřešit. Já nejsem nějaká dobrá řečnice, mluvím prostě od srdce. Takže když jde o nějakou diplomatickou akci, tak na to jsou jiní. Musíte mluvit za tyto lidi. Musíte mluvit o tom, co prožili, o jejich bolesti. Je to tak bolestné mluvit třeba o Lie Shari, která je také matkou. Ona řadu let bojovala za to, aby se její dcera vrátila zase zpátky k ní. Od 14 let není doma a teď v zajetí už je jí 18. Má dvě děti. Jsme svědky obchodování s lidmi za účelem sexu. Víme, že k tomu dochází, víme, kdo je za to odpovědný. A přesto se nic moc neděje. Takže prosím, když budete mít příležitost mluvit s politickými lídry, mluvte o konkrétních případech těchto lidí. Toto se opravdu děje. Když jsem byla ve vězení, tak jsem toto prožila. Spousta lídrů hovořila o mně, o mém případu a ve stejné situaci je řada dalších lidí. Dívek, mladých matek, které jsou stíhány.
křesťanské dívky v Pákistánu, v Indii, v Nigérii. Není to správné a musí se to zastavit. Hodně se toho už děje, hodně úsilí se vynakládá, ale je potřeba ještě více. Z mojí strany bych řekla, jako věřící, že se modlíme, ale modlitba bez konkrétní práce nic nepřinese. Bůh nás podporuje v tom, abychom dosáhli spravedlnosti, abychom pomáhali těm, kdo jsou utlačovaní. Dívky v Nigérii čelí násilí, únosům, obchodu se sexem a my se musíme postavit na jejich stranu. A musíme odmítnout to, co se děje. Postavit se proti bezpráví. Jsem vám velice vděčná. Doufám, že toto setkání přinese své ovoce. A že se bude toho ještě více dít. Děkuji vám a žehnám vám.